Čus lidi, vítejte do dalšího videa a dneska vám tady ukážu, kde se nachází první free banner za sezónu 7, neboli free banner za week 2. Teď vám ukážu, jak jsem na ně přišel. Na loading screen za week 2 vidíme naší rodinku Lynx, jak si navrhuje svůj oblek. Na jednom z počítačů je free banner. Teď vám ukážu, kde se nachází přímo ve hře. Abyste si mohli ten free banner vyzvednout, musíte mi splnit všechny week 2 challenge, tady 5 a tady taky. Teď vám ukážu, kde se teda nachází přímo ve hře. Takže lidi, náš free banner se nachází tady ve Frosty Flights. Nachází se přímo tady v tom červeném baráčku, červený budově prostě. Jo, tady přímo. A vlastně tady jsou tyhle ty schody, po kterých můžete se jít dolů, nebo můžete se tady přistát. Pojďte takhle dovnitř, tady doprava. Tady vzadu je ten její počítač. A tady je náš free banner. A lidi, to byl free banner za week 2. Teďko vám ukážu, jak ještě vypadá v lobíčku. Takže lidi, tady je náš free banner za week 2. Vypadá takhle. A jako nevypadá špatně, ale jakože více mi líbí ta lama, třeba co byla minule. A když už bych měl mít ten banner, tak bych se ho dal asi takhle růžovej. A nebo se mi líbil ještě takhle modrej. A možná červené jako jo, ale moc se mi teda banner nelíbí. A lidi, to by bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám pomohlo, můžete dát like, můžete dát odběr a pokud ještě nemáte, můžete dát zvoneček. A taky mě můžete podpořit v shopu, support a creator, zadáte si sem Wood, podřídko, Lego, 007 las a dáte accept. A lidi, to by bylo teda všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám teda video líbilo a uvidíme se někoho dalšího a zatím čus.